Moje hlava. Co se stalo? Sakra. A moje noha. Ježiš, co se stalo? Tak kráso, já jsem havaroval. Cože? Jak to jsem? Já nemůžu chodit. Sotva chodím. Si pamatuju, že tam byli ti, že jsem letěl v letadle a nějak se prostě něco zvrtlo a potom si už nic nepamatuju. Stalo, sakra. Kdybych aspoň věděl, kde jsem. Halo, je tu někdo? Halo? No, tak to jsem asi sám. Kurde, aspoň něco tu zůstalo z toho letadla, ale prohledám to letadlo. Je tu něco? Ne. Sakra. To nejde. Se radši tady zavřu. Vyčkám tady chvilku. Odpočinu. A zavřu dveře. Můžu jít. Jsem sotva asi tak 10 minut tady a možně schody. Co tu je? Nic. Se mi strašně bolí ta noha. A tady jsou nějaký liány, tak si tím obvážu nohu. Doufám, že to bude lepší. Už je to lepší. Konečně můžu chodit. Tak. Co to je hrozný? Taky trosky. Halo, je tu někdo? Budu to zkoušet dál. Halo? Nic. Nikdo tu není. Zkusím to tam. No vlastně, co si tak pamatuju. Co jsme se třeba tak ve škole učili bylo, že první, co je pro záchranu, musíme natěžit dřevo, takže já radši půjdu pro dřevo. Doufám, že tu, a i většinou se tak říká, že tu budou nějaké možná mrtvoly, ale nechci je vidět. Bez tak to budou nějací ti cestující. Fuj, doufám, že se mi nic nestalo. Kurňa. Jsem ve vodě. Rychle, než mě chytne ze žralok. Jo, dobré, do toho liána. Tak. Zkusím to do té džungle. Třeba tam bude nějaký člověk a doufám, že tam nebudou kanibalové. Tak rychle jdu. Musím to přepravat. Jo, dobré, žiju. Neudusil jsem se. A jen na choupi, že jsem asi tu džungli ztratil. Jo, dobré, džungle. Tady. Polezu radši po stromech, než mě tu někdo spatří a zabije. Au, moje noha. Ježiš. Jo, ta džungle je pěkně prorostrá. Je to sem sakra. Já bych asi taky rád věděl, kde to jsem. Nikde nikdo. Trochu si zdřívnu. Nebo si prostě odpočím. Co to bylo? Halo, je tu někdo? Halo? Halo? Paní? Halo? Halo, za váma. To jste? Doufám, že jste taky normální. Jo, jsem normální. No dobře. Já jsem... Nevíte, co se tu vůbec děje? No, já si pamatuju jenom to, že jsem se dostala s nějakým letadlem. Počkej, však vy jste ta cestující. My se přece viděli v tom letadle. Aha. A co vy tu děláte? No já jsem se taky zrozkotal. Aha.
Ztroskotal. No tak, proč tu stojíme? Měli bychom si něco postavit. No to je fakt. Já jdu rychle. Nějaké dřevo mám, ale měli bychom ještě něco natěžit. No já bych byl rád, kdybych si už mohl odpočinout, nebo mě strašně bolí. To máte s nohou. No, já jsem právě při tom pádění si nějak zranil nohu a... Pojďte sem, já vám to ošetřím. Okay. No, tady vám to trošku zavážu tu nohu, no. Tak a máte to. Děkuji. Když tak... Au. Pardon. Máš hlad? Ne, nemám dobrý v pohodě. Tady udělám... Tady si uděláme nějaký Já tady udělám takovou plochu a mám nějaký dřevo, tak děláš. Já jsem nevěděl, že si týkáme. Pardon, já jsem zvykla. Můžem si týkat. No, tak víte co, počkejte tady, zatím třeba se běžte vykoupat, umíte si tu nohu, ale hlavně pozor, já za chvíli přijdu. Ano. Nevím, jestli mám věřit, ale tak na zkoušku to stojí. No, jdu se radši umít. Voda. Tak, vodička. Dobré, už by to mělo stačit. Tak, obleču se. Tak. Dobré. Sakra, to je práce. Dobré, stačí. Pojďte, já vám pomůžu. Zkuš. No, trošku to zpracuji. No, ještě. Tak dáme to. Tak. Ne. Tak. No. Dobrý. Pozor, vkladám to. Co tam bylo? No, asi to zřejmě nevystačí, tak ještě půjdu. Co to bylo? Nějaký brouci zelený. Fuj. Jsem nějak prospal. Je mi nějak.